Vítejte ve středověku. Ahoj, já vás tady taky vítám. Tedy přesněji ve středověké slovanské vesnici, která na tomto místě stála již kolem roku 1000. Místo, kde se dnes scházíme, leží asi 2 kilometry za česko-bavorskou hranicí na bavorské straně. Jmenuje se Bernau. Až se sem přijedete podívat, najdete na okraji této moderní vesnice přitažlivou atrakci, doslova historický poklad. Tím pokladem je skanzen, muzeum pod otevřeným nebem. V něm můžete jako návštěvníci prožít skutečný středověký den. Tak do toho, je to tady vážně prima. Už jste přemýšleli o tom, čím chcete v životě být? V dnešní době si můžete vybrat tolik lákavých škol a budoucích zaměstnání. Ve středověku byste ale takový výběr rozhodně neměli. Vesničan ve 12. a 13. století by měl na výběr nejspíš pole nebo při nejlepším řemeslnickou dílnu. A co vy? Zvolili byste zemědělství nebo řemeslo? Je jisté, že ve středověku byste se nejspíš narodili jako rolník. Do 13. století byla totiž společnost výhradně zemědělského charakteru, a to proto, že až na pár výjimek ještě prakticky neexistovala města. Většina lidí žila na venkově, v soběstačných vesnicích či na panstvích. V zemědělství pracovalo až 98% obyvatel. Ti všichni stávali s kuropěním a pracovali od svítání do soumraku, aby vyrobili to nejdůležitější – potraviny. Cože? Pracovat celý den? A v sobotu taky? Ve středověku se pěstovalo především obilí, nejčastěji pšenice a žito, ale také proso a oves. Oblíbenými plodinami byly také luskoviny, hrách, vykev a čočka. Na polích byste našli doplňkově také chmel, ale pochopitelně i technické plodiny, konopí a nebo len. To já znám. To je určitě na pivíčko. Postupným zušlechťováním vesničané získali také semena různé zeleniny a ovoce. Například mrkve, česneku. Nejčastější však bylo zelí, kapusta a mrkev. Tím se také krmil dobytek. Zelenina a koření byly součástí každé zahrádky v každém hospodářství. No a co ovoce? Ve 13. století už byste našli několik druhů jablek i hrušek. Jablka třeba meduné nebo červěnice a hrušky zimňatky, kozličky a nebo okrůhlice. V sadech rostly též slívy, švestky a ořechy. Mňam, mňam. A co banány a pomeranče a kiwi? To asi ještě ne, že ne? Základem úspěchu byla celoroční péče o půdu. Zemědělská technika byla velmi jednoduchá. Rolníci se museli spolehnout hlavně na vlastní fyzické síly, jinak řečeno na celoroční dřinu. V úpravě půdy se používaly rýče, motyky a především nástroje důležité k podzimní orbě. V této době mohli sedláci využít 2 orných nástrojů, pluhu a rádla. Jednodušší rádlo půdlu rozrývalo a odhrnovalo ji na obě strany, ale dobře ji nekypřilo a proto se na povrch nedostávala odpočatější půda ze spodu brázdy. Rolníci proto museli pole orat na 2x, ve 2 kolmých směrech, ale ani tato tzv. Křížová orba půdu o moc kvalitněji nepřipravila. Pluh byl lepší. Hlínu odhrnoval na jednu stranu a překlápěl ji. Zpracoval ji tedy mnohem kvalitněji. Orba byla navíc 2x rychlejší než u rádla a nebyla tolik fyzicky náročná. Na druhou stranu pluh se na konci brázdy špatně obracel a proto byla středověká pole dlouhá a úzká. No dobře, dobře. Jenom jestli to všude pěkně voní. Pouhé zorání a uvláčení půdy k obnově jejich živin samozřejmě nestačilo. Bylo třeba ji také přihnojovat. Lidé věděli, že pohnojené pole dá vyšší výnosy,
ale nebyli schopni získat od malého množství dobytka dostatek potřebného hnoje. Nejjednodušším způsobem zúrodnění půdy bylo proto prostě zaorat trávu a plevel, popřípadě spálit zbytky přímo na poli. Vždyť i nově zakládaná pole se hnojila spálením původního porostu, takzvaným žďářením. A teď to nejdůležitější. Ve 12. až 13. století došlo k jedné úžasné změně. Doslova k zemědělské revoluci. Nazývá se trojpolní systém. Cože? Systém? A trojpolní? Co to je? Všechnu svoji půdu rolníci začali rozdělovat na tři díly. Na ozim, jař a úhor. Na první třetině zasili obilí na podzim brzo po sklizni. Na druhé třetině seli brzo z jara a třetí část nechávali odpočinout a využít pro pastvu dobytka. V následujících letech se třetiny vždy pootočily. Ve středověku rodila půda jen málo. Velkou pozornost bylo potřeba proto věnovat zejména sklizni obilí. Dlouho se používalo srpů, ale už od 12. století je začaly pomalu nahrazovat zvláštní kosy. K výmlatu obilí sedláci používali cepy a v některých oblastech se zrno vytloukalo tak, že se na mlatu po pokoseném obilí nechával procházet dobytek. Tvrdé a nežádoucí plevy se od obilných zrn oddělovaly prohazováním proti větru, popřípadě se prosívaly přes síto. Pracovalo se hodně, jedlo se málo a špatně. Jedno zrno dávalo výnos maximálně 4 zrna. Tomu nevěřím. Já mám náhodou spočítáno, že dneska nám vyroste z jednoho zrnka 45 nových. Obilí samo o sobě samozřejmě nestačilo. Nejdůležitější bylo semlít ho na mouku. Z počátku středověku se mlelo na kamenném žernovu. Byly to dva opracované hladké kameny ležící na sobě. Jejich otáčení zajistilo rozdrcení zrna na hrubou mouku. Ze žernovu však byla mouka navíc plná kamínků a nečistot. Musela se proto mlít několikrát, aby byla použitelná pro pečení. Teprve později mletí usnadnili a zdokonalili vodní či větrné mlýny. Klap, klapi, klap, klapi, klapi, klap. Na vesnici byste se ve středověku rozhodně neobešli bez domácích zvířat. Jedním z nejrozšířenějších byla ovce. Její chov nebyl nijak náročný a přinášela přitom ze všech domácích zvířat nejvšestrannější užitek. Vedle masa se využívalo pro výrobu sýrů její mléko a vlna sloužila k výrobě hřejivých látek. Snad v každém hospodářství bylo stádečko ovcí, které dávaly užitek i tím, že spásali a hnojili úhor. Ze stejných důvodů se běžně chovaly i kozy. No konečně masíčko! A jaké ještě? Pro dobré maso byla v hospodářství běžná i prasata. Na dvorcích vesnických domů byste ve 12. století našli slepice a husy. Naopak kachny nebyly chovány takřka vůbec. Chov drůbeže a jiného drobného zvířectva měl pro rolníky hospodářsky menší význam. Napadne vás jistě, že pro obživu byste využili i lov a rybolov. To ano, ale musíte si uvědomit, že práv k němu se prostřednictvím privilegií poměrně rychle zmocňovala šlechta, pro kterou se lov divoké zvěře a ryb stal nejen zdrojem kvalitního masa, ale zároveň i vyhledávaným a prestižním druhem zábavy. Na stůl prostých lidí se proto zvěřina dostávala jen výjimečně. Jednoznačně nejdůležitější byl na vesnici hovězí dobytek. Poskytoval lidem mléko, sílu v zápřahu a po porážce i maso a kůži. Asi byste byli překvapeni, že ve srovnání s dneškem byly krávy podstatně menší. Před 700 lety byly ke hřbetu vysoké jen málo přes 1 metr a vážily okolo 200 kg. Cože? Ale vlastně proč ne? Takové trpasličí krávy.
Ačkoliv mohl hovězí dobytek poskytovat jak maso, tak i další produkty, byl chován především jako tažné zvíře. Kravský nebo volský potah po dlouhou dobu jednoznačně převládal nad sice rychlejším, ale za to na chov podstatně náročnějším potahem koňským. Kůň byl zvířetem určeným zatím pro jízdu. Byl prestižním znamením zámožných a bohatých. Kromě toho byl jeho chov nebezpečný, protože ve válkách byly koně zbožím, které se loupilo nejvíce. Tažným zvířetem pro zemědělské práce se kůň stával pozvolna ve 14. století. Trvalým problémem při chovu hospodářských zvířat bylo jejich krmení v zimě. Malé množství sena získané při senoseči nepostačovalo, a tak byl dobytek krmen ledasčím, třeba listím z nasekaných mladých větví. Práce středověkého rolníka byla klopotná a těžká. Vesnický život znamenal celodenní dřinu. Trochu byste si odpočinuli snad jen několik týdnů v mrazivé zimě. Ale i během krátkých zimních dní jste měli práci na celý den. Bylo třeba postarat se o dobytek, spravit poškozené nářadí, vyřezat nové dřevěné nádobí, utkat látky a ušít oblečení, které je na trhu moc drahé, či z lesa přivést dřevo na otop a třeba i na nábytek. Mnoho řemeslných činností ve středověku vesnický rolník musel zvládnout sám, se svou rodinou, ženou a dětmi. Nejvíce domácích předmětů se vyrábělo ze dřeva, například násady k lopatám, dřeváky, šindele a nebo košťata. Tato specializovaná výroba směřovala především na trh. Odborných řemeslníků bylo ve vesnici málo. Jeden ale chybět nesměl, byl nejdůležitější a byl to kovář. Kovárna, to znám. Tam je pěkné teplíčko. Kovář byl nejváženější řemeslník. Bez železných nástrojů by totiž život na vsi a zemědělství nebyly vůbec možné. Kováře provázel oheň, výheň, kovadlina a jeho hlavní činností byla výroba a opravy všeho možného, co bylo kovové. Za studena tehdejší měkké železo ohýbal nebo piloval. Ostatní úkony dělal za tepla ve výhni. Železo vytahoval a rozkováváním mu dával budoucí tvar. Ohněm uměl svařit a skovat různé díly, probíjel do nástrojů otvory a jejich části zas spojoval v nýtování. Bez jeho výrobků, seker, kladiv, srpů, kos, radlic, postrojů pro dobytek a kol k vozům by se nikdo neobešel. Kromě toho bylo běžné, že kovárna byla jedním z center společenského života, kde se scházela řada lidí. Kovář také často trhal zuby. Cože? Já si ale zuby čistím každý den. Tedy skoro každý. A bez čeho si ještě neobejdete a neobešli byste se ani ve středověku? No přece bez oblečení. Textilnictvím se zabývaly ženy. Základní textilní suroviny byly tenkrát len, konopí a vlna. Len se trhal ručně a ještě na poli se máčel. Poté se svazoval do otýpek, sušil se v pazdernách, lámal na trdlicích a vyčesával na takzvaných vochlích. Ruční spřádání lněné příze a tkaní plátna bylo každodenní domácí prací. Konopí se zpracovávalo podobným způsobem jako len, ale jelikož konopí je hrubší materiál, používalo se spíše pro pracovní oděvy a především pro provaznictví. Kde pak? To raději můj krásný kabátek z kopřiv. Náročnější bylo spřádání vlny, tedy soukenictví. Výroba sukna po domácku byla problematická a náročná. Vlnu proto zpracovávali specializovaní vlnaři. Surovou vlnu z ostříhaných ovcí nejprve rozvolnili, poté mykali pomocí mykacích kartáčů, následně česali a spřádali. Velmi důležité a rozšířené řemeslo bylo hrnčířství.
Výroba hrnců, misek a jiných keramických nádob byla však vázána především na určité oblasti se zvláště vhodnou hlínou. Většinou jste se na vsi museli obejít s dřevěným nádobím a na vaření využívat kovový kotlík. Co zajímavého říci na závěr? Snad ještě pár slov o jednom řemesle. Bez něhož si těžko představit vesnickou středověkou domácnost. Bylo to bednářství. To je ono. Bedínky. V jedné bych třeba mohl bydlet. Bednářské výrobky známe již více než 1000 let. Bednáři vyráběli běžné dřevěné nádoby, štoudve, škopky, koryta, necky a štandlíky. Trochu jiné výrobky byste tehdy našli u bečvářů. Ti zhotovovali sudy různé velikosti, především na pivo a na víno. Dále kádě, máselnice a bečky z černého neboli dubového dřeva. Sudy pobíjeli železnými obručemi. Tak to ne! V sudu určitě bydlet nechci! A co nás čeká příště? Cože? To už je konec! Dozvíte se, jak byste ve středověku na vesnici žili. Kdy ráno vstávat, jak se obléknout, čím svítit. A měli byste vůbec nějaké volno? O tom bude řeč v dalším filmu. To by mohlo být moc zajímavé. Tak už se na vás těším.